Takže já vás vítám po delší době opět u dalšího videa. Ano, už je to sakra dlouho, co jsem vydala video a jsem trošičku nervózní, nebo musíte vydat prostě trošičku čas, než se zase do toho dostanu. A jo, asi bych měla říct, proč jsem dlouho nenatáčela a tak. A nicméně si myslím, že by se k tomu hodilo jakoby samostatný video, že to nechci dávat do tohohle. A já teda osobně Sasko nehraju, sama rozhodně ne, jen když ho natáčím. A jak vidíte, tak ho moc nenatáčím. A na Sasko moc nemám pojetí, co se děje, každopádně přidali nějaký nový koníky, který jsou prostě spojený s hvězdičkou, se sluncem a měsíčkem a tak. A já prostě tady ty koníčky přesně potřebuju, protože kdo mě zná, tak já takyhle věci miluju. A takže jsem si řekla, že si tady ty věci nesmím nechat ujít, jelikož tady budou na 2 týdny. Takže si chci koupit oba dva. A když už si říkám, tak když už to chci udělat, tak na videu. Protože Bůh ví, třeba mě Sasko jako pořádně někdy chytne a tak. Což si myslím, že jo, když mám strašně moc questů a věcí, co můžu teď dělat. A mám tady dokonce main questy, ok, takže příběhovky, které jsou podle mě dost jako starý, ale já jsem je prostě neudělala. A pak je tady spousta dalších questů, který absolutně nemám pojetí, jak jsou dlouhý nebo nejsou dlouhý. A nicméně nevím, jestli z toho chci jako dělat videa samostatní, nebo bychom si to mohli zastreamovat. A já nestreamuju na YouTubeku, jelikož Sasko bude označovat YouTube podle mě jako content pro děti. A jakmile vám to označí content pro děti, tak vám u streamu vypnou komentáře a já streamuju z důvodu, aby si s váma v chatu mohla povídat. Takže proto streamy přesouvám, už je to teda jako hodně dlouho, ale streamy jsou jenom na Twitchi. A Twitch TV, lomeno na TV, klasicky. Máte odkaz v popisku videa a pokud nechcete přijít o žádný stream, tak se připojíte na naši Discord skupinu, kterou máte pozvánku v popisku videa. A tam vždycky chodí oznámení, kdykoliv já streamuju, což upřímně není jako teď moc často, ale když streamuju, tak se vám to tam oznámí a tak. A teď do komentářů, jestli budou fungovat, byste mohli napsat, jestli chcete, abych ty videa, teda videa, halo, ty questy natáčela, anebo spíš streamovala, jestli u toho budeme povídat, jo, že já prostě budu jezdit a dělat nějaký questíky a tak. A takže tak. A řekněte mi, co by vám vyhovovalo. Mně upřímně by asi spíš vyhovoval ten stream, protože je to pro mě lepší, že mi můžete poradit, když tak a tak. A já to mám jednoduše radši, že si s vámi můžu povídat a tak dále. Fuj, neumím už zase mluvit. takže pokud nebudou fungovat komentáře, tak určitě dejte vědět do Discordu nebo na Instagram, který máte taky v popisku videa, tam já odpovídám nebo čtu si veškerý zprávy, který mi napíšete, kolikrát neodpovím, což vím, za což se omlouvám, ale vždycky si všechno přečtu. Tak a to jenom k rychlým informativním věcím a teď se jdeme podívat na tyto koníky. On má červený oči? Halo. Já se omlouvám, jestli v tady tom videu budu nějaká tak jako divná, jo, ale prostě dlouho jsem nenatáčela, je to pro mě docela nezvyk. Oh my god, ty hvězdičky. Na těch kopítkách, ježiš, to je strašně pěkný. Já když jsem začínala jako menší se Saskem 12-13, tak já jsem strašně chtěla nějakého hvězdného koníka a tohle je strašně pěkný. Protože někdy mi dali třeba jako fakt modrý nebo fialový oči, tak jsem si myslela, že by to vypadalo jako líp, že by ty oči tak jako svítily. Ale já, jasně se tohle líbí, tohle je fakt pěkný. Možná tu hřívu bych trošičku jako udělala, dala bych tam možná jiný barvičky, protože tak jako svítí. Ale zároveň působí tak jako trošičku oheň nebo určitý záře jako z galaxie a tak, to se mně jako líbí. Ok, tohle je hodně pěkný. A pak je tady ten druhej. Oh, ty má měsíčky takhle na kolenou. Na kolenou, halo, na nohou. Oh. Tohle vypadá, jak kdyby měl prostě křídla stažený na zádech. To vypadá strašně pěkně. Oh. Já si myslím, že hřívy můžeme měnit, ale ten copánek si myslím, že mu strašně sedí. Tady ten je takovej, já nevím, jak bych to jako řekla, majestátní, jo, takovej důležitý. Spíš mi to teda připomíná kluka, nemůže si pomoct, ale asi v tom vidím spíš kluka, ten jeho pohled. I když, nevím. A tady to je takový prostě divoký kůň, nebo nevím, přijde mi to taky nespoutaný.
bych asi použila slovo k tomuhle koni, co ve mně vyvolává. Ok, každopádně koupíme oba dva. A pak jsou tady ty čičinky. A kolik z nich chtějí? Já už nevím, kolik mám Star Coins, já jsem dlouho nebyla. 6000, nice, pohodě. Tak jo. Já nevím, chceme obě dvě kočičky. Hej, show me. Líbí se mi strašně ty detaily a asi bychom je měli koupit obě, když už teda jako ty koníky máme, že? Nemáme, ale budeme mít. Já nevím, já bych koupila asi i ty kočičky. Ok, takže koupíme dneska asi všechno. A já bych asi začala s tímhletím, protože u něj chci strašně použít slovo royal, prostě jako královský. Protože mi to k němu strašně sedí, takže tak. Já si myslím, že tohle vám zrychlím, protože moc dobře víte, jak já si vybírám jména. U mě je to strašně nadlouho. A hele, tady je Royal. Já nevím, jestli to jde jenom u prvního nebo u druhýho. Show me, show me. Promise. Asi u druhého to nejde, anebo nevidím a jsem slepá, což je klasický. Dobře. Royal Star. Nechci asi úplně jako... Ona má měsíčky, že? Royal Wings. Mně tohle to prostě připomíná křídla. To, co má na těch zádech. Já si nemůžu pomoct. Taky mi to připomíná párka Ksai z Lulka. Royal Beauty, Aura, Autumn, Cookie, Dish, Desire, Royal Desire, Destiny. Já doufám, že nedám něco, co už jako mám na koníkách, jo? Já se teda přiznám, že už si moc jména mých koníků nepamatuju. Ale to nevadí, to nevadí. Kdyby jsme měli něco podobného nebo stejného, tak shit happens. Singer, blablabla. Queen. Já bych asi k tomu dala normálně light. Sedí mi to k ní. Takže, nebo k němu já, pořád nevím, jestli je to holka nebo kluk. No uvidíme, jestli na to sednem, ano, na to. Ale light mi k tomu sedí, takže yes, pojďme dát tohle, když tak to můžeme kdykoliv změnit. Neumím nakliknout už ani na ok. Ok, je to strašně nová doba, co jsem zapla pořádně se skoupřímněm. Jako sama, že bych se takhle jezdila. Je to nezvyk, ale pěkný koní si rozhodně. A mně oni vypadají jak andelové, jestli se nepletu. Já si přesně nepamatuju ty koně, jo, ale všichni víme, jak vypadají podobně a já ty koníky mám strašně ráda. A teď ještě tohle. Jo, tamto první je prej Ayla, jo, a tohle má být Umbra. Takže, co bychom dali jí, jemu? Já zase nevím, ty já nevím už vůbec určovat pohlaví koníků, jakože. Ale je strašně pěkný. A, ale horší bude, že fakt nevím... co mu dát, nebo jí, Raven. Zatím se mi dost líbí jméno Duskchild, protože ono to vypadá strašně, nebo máte taky ty barvy toho soumraku. A dost mi to k němu, k ní sedí, ale nevím, jestli chci jako dítě soumraku, anebo si tam jako dát to light, jako budou mít stejný teda jméno konečný. Dusklight. Já nevím. Já se vás asi půjdu zeptat na Discord, jestli mi s tím nepomůžete, protože já jsem fakt trdlo a nevím. Ok, tak vy jste teda poradili, aby spíš spolu matchovali, takže dám Dusklight. Když tak to kdykoliv změníme, nicméně si myslím, že se to k sobě hodí. A yes. Nemůžu se na ně dočkat, na ty koníky, mě se strašně líbí. Oni někomu přijdou jakože přeplácený a tak, že jsou moc výrazný, ale mně se to z nějakého důvodu strašně líbí. Jak já strašně opakuju, tak já nemusím, když koně na sesku jsou až moc realistický, nebo ani moc nerozumím lidem, kteří si strašně stěžujou, že sesko nemá realistický chody a nějaký sedla a uzdečky a tak. A je to hlavně z důvodu, že já teda tomu nerozumím, protože jsem nikdy nejezdila ani nikdy nic takového jako nesledovala. Takže pro mě je to španělská vesnice, takže pro mě je jednoduše důležitý. Pardon za... A proto mám ráda, když je to taký barevný, taky jako veselější sesko, takže jas, pojďme se na to podívat, já si... Tak pro vás to byla chvilička, já jsem zase musela odběhnout na nějakou dobu. Jo, to je přesně ten důvod, proč je pro mě točení tak složitý, že já vždycky musím odbíhat, něco udělat. Takže já vždycky něco natočím, tak je to doba. A ok, zajímavý zvuk. Já už si nepamatuju... Dobrý, pamatuju.
Takže máme tady desk a vedle hodím white tady, tak. OK, já nevím, na koho jít první. Asi tady, půjdeme na paní. Nebo jestli to holka kuky. Já furt nevím. OK, ten je pěkný. Já akorát nemám žádnou výbavu u sebe. Černo bych na něj nedával. Já bych kolikrát jako asi na tomhle koni nejradši jezdila možná jako bez ničeho upřímně. Protože to zničí ty záda, že nebudou vidět, to je strašná škoda. Hodit na něj strašně něco obyčejného, jenom takovýho jako... Tak by to bylo asi nejlepší, mít jenom bílý tričko, bílý oblečení, úplně komplet třeba. Až takhle jako do extrému, by nemusela být špatný. OK, tak ten základní je strašně pěkný. A on ty křídílka má jakože, já tomu budu říkat křídla, jo. On ty křídílka fakt má furt takhle vidět. Ježíš, to je strašně krásný. A ten vystínovaný ocásek, ježíš, to je strašně pěkný. A líbí se mi, že ty nožičky má tmavší a zase tam má obrysy těch, upřímně, kdyby prodávali jako jenom obyč tohohle koníka, bez toho, aby jako se měnil, tak by to bohatě stačilo. Protože prostě mně se to líbí, jenom takovýhle nepatrný detail, že ten kůň je fakt jako nějak special. Jasně, by stačil i prostě takovýhle koník. To je, ježiš, to je hrozně pěkný, já myslím si, že mám novýho jako dost oblíbenýho koníka. O, tak já potřebuji někdy, kde se změní, tak doufám, že tady nebude civilizace jakože. A už se mění evidentně, takže to nebude na tlačítko, nebo, o, jas, o, ok. On je takový duhovej, nebo má to takovou jako, když to debilně nazvu, tak modrou duhu. Jo, že to má odsíny prostě nějaký růžový, modrý. Ty nohy jsou strašně pěkný, ty detaily, jak se rozsvítí, v fotkách rozsvítí, to znamení. Yes, tohle je strašně pěkný kůň. I na tý, ježiš, i na tom čumáčku, tam má snad znak tý. Fort Pinty, ne? Nebo Fort Pinta má takhle nějaký ten podobný znak, jestli se nepletu. To je hustý, yes, ok, tohle je hodně pěkný. A teď se podíváme na toho druhýho. Ježiš, ten kůň je strašně krásný i takhle. Ten je úžasný. Já kolikrát mám hrozný problém s těma dle koňma, že se mi nelíbí jedna ta jejich verze, ale ta druhá se mi líbí, takže si to, toho koně koupím vždycky jenom kvůli té jedné verzi. A je to potom strašná škoda, ale tenhle ten se mi líbí v obou. Jestli mám být upřímná, tak spíš tý základní, jako v tý, jak je vidět ve městě, než tohleto. Ale tohle je strašně pěkný. Sedí to k němu, k tomu koni, ale ten základní je za mě hezčí, ale i tohle se mi líbí. Tak a pak tady máme tady paní. Tady dokonce si myslím, pohladíme. Jak má ty hvězdičky, jošiši. A na ty, To jako k němu patří celý, jo dobrý, já si říkám, že bych k němu patřila celý sedlo. Ale je dobrý, že se na to můžete podívat takhle. OK, tohle je hodně dobrý. Já bych udělala to, že bych tady tu kočku bych nosila na támhletom světlim a tuhle tu světlou bych nosila na tomhle. Protože prostě já nevím, že se tak jako doplňujou. Jak to má stejný oči, to fakt úplně to. Nevím, která kočička se mi líbí víc. Tahle se mi asi líbí víc graficky, jak je zpracovaná. A tahle ta se mi líbí víc barvičkama asi. Yes. Ale obě jsou pěkný a myslím si, že k těm koněm to sedí. I když běžně já nekupuju mazlíčky, tak si myslím, že tohle by docela k tomu sedělo. A určitě bych mohla zkusit najít nějaký pořádný outfit. Oh, na tohle koníka. On má prostě... Reálně? OK. On má takhle na zádech udělanou... Fakt výraznou čáru. A tady ty ornamenty a to, ježiš, to vypadá strašně pěkně. Je to hrozně pěkně propracovaný, omlouvám se za psa. A jo, líbí se mi ty strašně ty detaily. Tohle je strašně pěkný kůň. Hrozně se jim to povedlo. A dost by mě zajímalo, jaký názor na to máte vy. Takže pokud budou fungovat komentáře, tak určitě se vyjádřete, protože mi se to strašně líbí. I když teď přiznávám, že tady nahoře ta hříva je za mě možná až moc světla, že to vypadá, jak kdyby jí měl špinavou nebo od prachu. To možná mohli udělat trošičku světlejší, asi chtěli udělat nějaký kontrast nebo něco takového,
Ale myslím si, že možná měli jako nechat spíš tmavší, že to asi spíš jako pro mě to kazí ten detail. Třeba možná, kdybych měla nějaký sedlo na tom nebo něco, že to... To hrozně křičí z toho. Jako ten kůň je strašně pěkně udělaný, ty detaily a tak. Ale ta hříva mě trošičku jako vadí. Takže uvidíme, když změníme, co to udělám. Jo, by the way, viděla jsem, že budou nějaký nový bandáže. Já nevím, jak se to přesně jmenuje, jo, ale bude to vypadat jinak. Víc jako graficky líp zpracovaný, zatím se mi to líbilo, a potom nějaká nová úzda by měla být, možná už je, nejsem si jistá, jo, ale vím, že jsem to viděla a vypadalo to docela zajímavě. Takže na to se těším, ok. A teď pojďme zkusit teda ty hřívy. Oh, ono to nefunguje. Tak nic. Já jsem myslela, že by si na něj dala jako ty copánky, já chápu, že on má být jako ten divokej, jo, prostě. Že se mu ta hříva fakt má jako takhle hýbat. A on má být taky jako vážnější, ten druhý kůň, taky jako... víc cute, řekněme. Ale zajímalo by mě, jak by na něm vypadal jiný hříva. A fakt mě trošičku vadí to stínování. Ale za mě jinak jsou to dost povedený koně. Že palec hore je pro Sisko. Protože tohle se jim fakt jako hodně povedlo. V poslední době mi připadá, že i Sisko to fakt jde, ty nový koně. A tohle se mi fakt hodně povedlo. Já upřímně nevím, který koně jsem viděla a neviděla, ale vím, že nějaký snad jedno nebo dvě plemena vyšly během toho, co... Já jsem jako nebyla na Sesku, takže to bychom si mohli projít v další videí nebo na streamu. Dejte mi určitě vědět. Protože chci, abyste... Aby to bylo pro vás, aby vy jste se bavili, takže co pro vás bude příjemnější, jestli video nebo stream, nebo můžeme dělat, že ze streamu budu dělat nějaký sestřihy. No, uvidíme. Tak jo, každopádně já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video, omlouvám se, že dlouho nevyšlo video a že vás to aspoň trošičku bavilo, určitě napište názor na tyhle koníky a já se tady s vámi rozloučím a zatím čus. Ok, počkej, jsem asi divná, anebo to má jiný zastavení, já jsem upřímně neprošla jako vůbec kroky, jo, protože jsem myslela, že to má stejný, což nějak tak i má, mi připadá, ale to zastavení mi připadá, že je jiný. Nebo mi to prostě jenom připadá, no jasný, tyhle. A potom by to mělo ještě, to jsem nechtěla. Měl by dělat ten speciální krok, jako moji andalové, jas. Tak ještě jenom takový doplněk před koncem. Teď už doopravdy, zatím ahoj.